námi ráda přivítala našeho milého hosta, doktora Jiřího Grygara z Fyzikálního ústavu Akademie věd České republiky, s jeho přednáškou, kde nám vysvětlí, jak vlastně vznikla chemie, biologie a fyzika a kdo za to vlastně může. A ještě než se pustí do své přednášky, tak mi prosím dovolte pár veršů od George Lemaitre, které mě tady zaujaly v knize George Gamova. V dlouhé evoluci mocné ohňostroje změnily se v popel a doutnající dým. Stojíme na uhlících vyhasívajících sluncí, toužebně zpět hledíce k svostným počátkům. A už předávám slovo. Vážení přítomní, dobré odpoledne. Ta přednáška, kterou jsem si připravil, fakticky mě provází, když jezdím po středních školách. Takže jezdím na gymnázia nebo na průmyslovky a myslel jsem si, že pro ty studenty by mělo být dobré, kdyby se dozvěděli v takové krátké zkratce, že jednotlivé přírodní vědy nevznikly naraz, ale jedna po druhé. A to je výsledek, který souvisí pochopitelně s kosmologií. Dříve to nikdo takhle neřešil, ale dneska myslím, že máme docela dobré důvody, abychom takhle pokračovali. Takže podívejme se na počátku bylo slovo. To slovo bylo velký třesk, to je jako v Biblii. A využívám tady principu, který ve své knižce první tři minuty měl jako takovou pomůcku americký fyzik Steve Weinberg, to je známý nositel Nobelovy ceny. Když popisoval první tři minuty vesmíru, tak to dělal tak, že si vzal ještě, když byly klasické filmy, tak si vzal takový celuloidový pás perforovaný a zastavuje se u jednotlivých políček a tím vysvětluje, co se vlastně všechno dělo. Takže ten velký třesk na počátku, to je někde tadyhle. Je to, jak vidíte, jakási taková tajemná mlha, ale je to skutečně kvantová pěna. Tak se tomu říká. Ta kvantová pěna má tu vlastnost, že jako normálně mydlové bublinky, když byste do toho skočili, tak nemůžete určit směr dopředu a dozadu, to znamená do budoucnosti a do minulosti. Tam v těch bublinkách nevíte, jestli máte plavat nahoru nebo máte plavat dolů, protože všude kolem vás je taková jako mlha, která vám to znemožní. Takže o tom vlastně nevíme vůbec nic a fyzika sama začíná až na tom druhém políčku, až tadyhle v těchto místech, a to v té době, kdy se z té mlhy vynoří jakési pračástice a jedna prasíla. A potom teprve to začne být zajímavé. Takže fyzika nezačíná v tom čase nula, ale začíná v Planckově čase, který je tady malinko větší. Velký třesk ovšem může za všechno a to slovo samo dneska nemá větší obsah než jakási singularita, o které nevíme, zda je to singularita pouze matematická nebo dokonce fyzikální, takže tam prostě nevidíme nic. Takže se nejprve ostaneme v Planckově čase, to je těch 10⁻⁴3 sekundy, čili v té chvíli se objeví ve vesmíru šipka času a můžete sledovat jevy, které jsou závislé na čase jedním směrem. Ta šipka směřuje prostě od minulosti do budoucnosti. Hodnoty, které tehdy panují ve vesmíru, jsou naprosto strašlivé. Už to tady citoval můj předřečník. 10⁻³ Kelvinu, energie částic 10⁸ elektronvoltů, hustota 10⁻⁷ kg na krychlový metr. To, že vůbec dneska tady můžeme být, za to může efekt, kterému se říká rozpínání vesmíru, který byl objeven celou řadou lidí. Každý přispěl trošku do mlýna. Začalo to vlastně, bych řekl, tím, že v roce 1912 slečna Levitová poprvé zjistila, jak se určují vzdálenosti vzdálených objektů, to znamená galaxií, pomocí cefeid. Pak přišel Vestos Leifer, který udělal spektra těch galaxií a zjistil, že jsou vesměs posunuty spektrální čáry vůči laboratoři k červenému konci. No pak přišel Lemaitre, který to sjednotil a v roce 1927 publikoval ovšem francouzsky a v belgickém časopise první solidní teorii rozpínání vesmíru. Má tam celou řadu modelů, dokonce má tam takové modely, které fakticky obsahují i představu o skryté látce a skryté energii. To o dva roky později potom samozřejmě publikuje anglicky podobně Hubble. Hubble na rozdíl od Lemaitre moc necituje nikoho,
ačkoliv vycházeli oba dva, Lemaître, který citoval pořádně, ze stejných podkladů, právě tady toho Slajfra a té slečně Levitové. No a to rozpínání vesmíru se projevuje několika věcmi. Především tím, že se naruší ta supersymetrie, to znamená, ta jedna univerzální síla se začala štěpit a první, co se odštěpilo, byla právě gravitace. Ta se oddělila od síly, která zbývá. Tato síla má anglickou zkratku velké sjednocení, je to zkratka GOOD, a tím pádem nastává jakási změna v tom vesmíru. Ta druhá významná změna se týká toho, že v počátečním stavu vesmíru se soudilo, že se vytvořilo stejné množství hmoty jako antihmoty, protože to je zrcadlový obraz, takže by to nemělo být problém. Děkuju moc krát. Jenomže tomu tak není a ten rozdíl je velice nepatrný. To znamená, že vždycky na 10 na 9 antičástic vzniklo 10 na 9 plus 1 částice. Čili tato malá asymetrie znamená narušení parity v tomto poměru a výsledek se dostaví, nakonec ve vesmíru je převaha hmoty, zatímco většina těch částic s těmi antičásticemi interaguje. Je to anihilace a ta anihilace znamená, že se projevuje ta hmota jako záření. Takže je to zvláštní, že je to takové nepatrné narušení, ale kdyby ho nebylo, tak by vesmír rozhodně nemohl obsahovat například lidi. Půjdeme teda dál a podíváme se, co se děje v tom vesmíru o čase 10 na minus 35. sekundy. Tam už se toho děje velice mnoho a ta věc je velmi zvláštní. Objevuje se kosmologická inflace, což je prudké rozfouknutí vesmíru. Během času 10 na minus 35. sekundy se vesmír rozepnul 10 na 30krát. A už máme různé částice, už to není ta homogenní struktura. Jsou tady kvarky, leptony a fotony. Energie těch částic je průměrně už nižší, ale pořád ještě strašlivá, 10 na 23 elektronvoltu, to se dneska ve vesmíru nevyskytuje, podobně jako tato teplota, 10 na 27. A dochází k narušení symetrie té síly velkého sjednocení, tím, že se od ní oddělí silná jaderná síla, a zůstává ještě pořád složená síla, které říkáme elektroslabá. Silná jaderná síla se liší tím, že působí pouze v atomových jádrech, čili má velice krátký dosah. Silná je opravdu silná, je dokonce, jak se potom ukázalo, asi 100krát silnější než elektrostatická síla v jádrech a tyto dvě síly spolu vlastně soutěží, protože silná jaderná síla je přitažlivá, a elektrostatická síla mezi stejnými náboji je odpudivá. Protože ta silná jaderná síla je asi 100krát silnější v atomových jádrech než elektrostatická, tak proto máme asi tak zhruba 100 prvků v Mendelově tabulce, i když tedy ty poslední prvky jsou většinou už potom radioaktivní. Tak a teď půjdeme zase na další hodnotu, skočíme o 25 řádů, jsme na 10 na minus 10 sekundě a to už máme hadronovou éru, čili už jsou ve vesmíru těžké částice. Narušuje se symetrie té poslední složené síly elektroslabé interakce, takže se rozdělí na elektromagnetickou a slabou jadernou. Ta elektromagnetická tu dobře známe, ta podobně jako gravitační má nekonečný dosah. Na rozdíl od gravitace, která je přitažlivá, tak tady jsou dvě znamení. Ta elektromagnetická může být přitažlivá nebo odpudivá podle toho, jak si vybere ten ty náboje. Takže slabá jaderná interakce, ta má už jenom energie kolem 100 GeV a teplota je kolem 1
peta Kelvinu, to je ještě pořád hodně, aspoň teda ta teplota. Takové teploty se dneska už ve vesmíru nevyskytují, ale 100 gigaelektronvoltů se vyskytuje zcela běžně. A přicházíme k času 1/10 milisekundy, to je éra leptonová. Tam ty průměrné energie jsou 100 megaelektronvoltů a teplota je 1 terakelvin a hustota 10^17 kg na krychlový metr, což je prosím hustota, která se dodnes vyskytuje například v neutronových hvězdách. A jdeme zase dál. Jsme na 1/10 sekundy, v tu chvíli se vesmír stává průhledný pro neutrina, takže kdybychom byli jako vědci v té době, tak už nám neutrina nesou signál, ovšem, jak víte, z neutriny je to složité, pak se těžko chytají. Průměrná hustota vesmíru už je jenom 10^7 kg na krychlový metr a dochází k anihilaci těch párů hmoty s antihmotou, zejména elektrony interagují s pozitrony a vzniká pronikavé záření gamma. 10 sekund po velkém třesku už máme energie jenom 500 kV, teplota je 5 miliard kelvinů a hustota 10^4 kg na metr krychlový, to už je hustota, kterou máme běžně, to je zhruba hustota kovů. A nastává éra, která se říká éra záření. Protože to je právě to záření gamma, které teda tam hraje teď v této fázi velkou roli. A pak máme 3 minuty po velkém třesku, to jsou ty Weinbergovy první 3 minuty. A tady už vidíte jedny, jako už atomová jádra a dokonce už se mohou objevit případně i heliová jádra. Takže prostě je to jádro buď vodíku, osamělý proton, anebo teda jádro helia, to znamená 2 protony. Takže tohle je to, co vznikne během první 3 minut. Vesmírem stále dominuje hlavně záření, kterému říkáme dneska reliktní, protože ten pozůstatek po velkém třesku se do dneška pozoruje, ovšem to záření vychladlo tím, že od té doby uplynulo spousta času. No a pak máme už dobu, která už je zase lidsky velice dlouhá, 380 tisíc let. A to je situace, kdy se látka definitivně rozžehnala se zářením, takže od této chvíle musíme počítat rovnice pro hmotu, pro látku, odděleně od záření. Do té doby byly všechno v interakci, což právě mělo tu nevýhodu prostě z hlediska astronomického pozorovatele, že dohlednost ve vesmíru byla velice kratičká, protože ty elektrony při té horké polévce nebyly schopny se přitáhnout k atomovým jádrům, pořád jako uskakovaly, takže byly volné elektrony a volné elektrony mají tu nepříjemnou vlastnost, že vlastně veškeré záření silně rozptylují. Je to jakási taková elektronová mlha, takže dohlednost v tom vesmíru až do toho času 380 tisíc let po velkém třesku byla asi 1/10 mm. Čili astronomie by se nedala dělat, kdyby tam nějací astronomé byli. Teprve tehdy, když elektrony se stanou součástí atomů, jsou zachycovány těmi atomovými jádry, tak máme neutrální atomy. A tím vesmír v podstatě zhasne, protože se dále rozpíná, energii moc nezískává, takže tomuto období se říká šerověk vesmíru, Dark Age. Na konci Dark Age ovšem se dějí věci. Dvěstě milionů let po velkém třesku se z vodíku a helia dají uplácat hvězdy. Ty hvězdy mají tedy ten základní poměr, 3/4 vodíku, 1/4 helia. Jsou to hvězdy první generace, podle zkušeností, které dneska máme, tak ty hvězdy mohou existovat jenom za jednu cenu, že musí mít mimořádně vysoké hmotnosti. Když si vezmeme jako jednotku hmotnost Slunce, tak ty první hvězdy měly minimálně 100 násobek hmotnosti Slunce nebo ještě i víc. Ty hvězdy první generace na to doplácely, protože tím pádem, že byly tak hmotné, tak podle základních pravidel termonukleárních reakcí, ty reakce se velice brzo vyčerpaly, takže ty hvězdy první generace v průměru žily jenom několik málo milionů let. Na druhé straně je to docela dobré pro budoucí vývoj vesmíru, protože po tom krátkém období musí něco se stát. Už termonukleární reakce skončí a
jsou dvě možnosti. Buď se to ta hvězda zhroutí sama do sebe gravitací, dostanete černou díru, a nebo se naopak rozptýlí v podobě supernovy. To první je, že vypadne z toho koloběhu vesmíru dalšího. Černé díry se potom slévají na velmi hmotné veledíry v jádrech galaxií, což jsou zárodky kvasarů, a okolní materiál tvoří výdutě galaxií, a to už jsou hvězdy druhé generace, které vznikají z toho rozptýleného materiálu hvězd první generace. A máme miliardu let po velkém třesku, už máme zralé galaxie a dokonce kupy galaxií. Máme také už hvězdy druhé generace, které už nemusí být tak hmotné, protože jsou zašpiněny těmi těžšími prvky, které vznikly při tom procesu výbuchu supernov. Ten přínos není moc veliký, ten je tak do 1%, ale to stačí k tomu, aby ty hvězdy nemusely být tak tlusté, mohly být tak srovnatelné už se Sluncem, nebo něco málo větší než Slunce. A následkem toho žijí daleko déle. Takže to platí jako u lidí, že lidé také, když jsou obézní, tak jim lékaři je varují, že se nedožijí dlouhého věku. Tak u hvězd je to naprosto jednoznačný faktor. Je to zhruba tak, že každá hvězda, která je dvakrát hmotnější než jiná, tak má 10x kratší život. A to znamená, že ty velmi hmotné hvězdy žijí opravdu velice krátce. Takže tím pádem máme fyziku pohromadě. A teď je tady citát, který pochází od amerického fyzika Dickeyho, to byl odborník na relativitu. A ten řekl jednou krásnou větou, která se mě velmi líbí, jak je všeobecně známo, k tomu, aby byly fyzikové, je zapotřebí uhlíku. Pochopitelně nejenom fyzikové. Tak když se vzal ve vesmíru uhlík. Tam je totiž jeden velký problém, na který narazili Gamov a jeho žáci v roce 1946, když pod Gamovým vedením začali počítat právě tady to, co jsem teď tady říkal, ty první 3 minuty. A Gamov ovšem šel dál, jako v myšlenkách, on si totiž myslel, že v tomto horkém vesmíru vznikne celá Mendelova tabulka. A takže žádal své studenty, Alfera a Hermana, aby zkusili spočítat, jak se teda dostanou k těm vyšším protonovým číslům. A jim se to v podstatě nedařilo. Oni získali jakési údaje o tom, že mohou být ještě další 3 prvky, to je litium, beryllium a bor, ale jejich hmotnost je tak asi 1/10 miliardina té hmotnosti tady těchto prvních 2 prvků, takže to je skoro nic. A dál se nemohli dostat, protože nebyli schopni vyrobit uhlík. Takže když v roce 1948 tu práci publikovali, tak to mělo zajímavé důsledky. Bylo to sice publikováno, že teda získali 3/4 vodíku a 1/4 helia, dokonce to teda spočítali takhle, ale když se jim nepodařily ty další prvky, tak si z toho britský fyzik Fred Hoyle, který měl úplně jinou hypotézu, že vesmír je věčný a že prvky jsou tady odjakživa, tak měl takovou sérii přednášek v britském rozhlase a v té sérii na konci říkal také něco o kosmologii tehdejší a říkal, že teda jako vesmír je pořád věčný, že ho, to jako byla, on měl takovou tu hypotézu, že jak se ten vesmír rozpíná, takže se doplňuje materiál, takže vlastně hustota vesmíru je stále stejná a nic se nemění, tak říkal, že v Americe jsou teda takoví šílenci s tím Gamovem v čele, kteří si myslí, že vesmír vznikl v konečném čase minulosti, ale to je úplný nesmysl, což vyjádřil anglickým příslovím, které je úplně stejné jako české. My máme české přísloví. Máme české přísloví, které říká, že prázdný sud nejvíce duní. A když mlátíte česky do prázdného sudu, tak je to nějak prásk nebo boom nebo něco takového. A když je to anglicky, tak je to teda ten bang. A když je to hodně velká pitomost, tak je to big bang. Takže slovo big bang vzniklo takovýmto způsobem. A nikdo vlastně teda tomu Gamovi a jeho studentům nevěřil. Dokonce ti studenti měli potíž potom vůbec získat nějaké místo ve vědě, takže odešli do průmyslu. Prostě byla to úplná katastrofa.
Nicméně něco se stalo v budoucnosti, protože oni předpověděli jinou věc, o které nikdo netušil tehdy, co to je. Oni předpověděli, že právě jak je ten šerověk toho vesmíru, takže to záření, které z toho počátku, které bylo velmi horké, tak schladne a mělo by být teď viditelné, už teda ochladnuté, ta původní Planckova křivka, která byla ty biliony kelvinů, tak ta se změnila na velice chladnou a oni předpověděli v jedné práci, to byla celá série těch prací, které publikovali, že ve vesmíru by mělo být záření, pozůstatek po tom velmi rané fázi velkého třesku, a toto záření by mělo být tepelné, čili by mělo sledovat Planckovu křivku úplně přesně, a mělo by mít teplotu, oni to odhadli, úplně to jenom tak odhadli, něco mezi 5 a 10 kelviny. V té době nebyly žádné prostředky na to, aby se něco tak chladného dalo měřit, takže to chvíli spalo, ale nakonec právě tady tato skutečnost ukázala, že ta teorie velkého třesku není tak beznadějná a že má dokonce jisté přednosti. Tadyhle vidíte družici, která to vlastně rozhodla. Byla to družice Wilkinson, která v roce 2003 změřila jednak samotnou tu Planckovu křivku s velkou přesností. Takže to je úplně, jako kdybyste to namalovali, když vezmete tu vypočtenou hodnotu a tu skutečná měření, tak je to úplně to v mezích chyb to leží na sobě. A ta teplota nebyla tedy ani 5, ani 10 kelvinů, byla 3 kelviny, ale stejně to je naprosto vynikající shoda. Ale hlavně ten tepelný charakter ukázal, že vesmír vznikl před, a dokonce se dá spočítat, kdy před 13,8 miliardy roků. Ta hodnota je už teďka docela definitivní. Od té doby byla ještě družice Planck, která to ještě dále zpřesnila. Ale kromě toho jsou také jiné nezávislé metody, jak se může určovat stáří vesmíru. Všechny ty hodnoty dneska docela perfektně souhlasí. Takže tohle je přesné na 0,1 miliardy let. Ten člověk, který velice přispěl k tomu, abychom pochopili, proč vlastně hvězdy září, byl Hans Bethe, který za to dostal Nobelovu cenu. Tu práci napsal v roce 1939 a ukázal, že ta základní reakce je přeměna vodíku na helium v tom řetězci proton-protonovém. Účinnost té reakce není nějak veliká, je to asi 0,7% té utajené energie v každé hmotě. Ale je to samozřejmě daleko vyšší účinnost než kterékoliv chemické reakce. Takže od roku 1939 víme, proč hvězdy, řekněme aspoň ty hvězdy slunečního typu, svítí. A pak nastal ten problém, který právě teda, z kterého si dělal legraci Hoyle. Když máte už přeměněný vodík na helium, tak můžete v té hvězdě mít ještě jiné helium. Takže máte dvě heliová jádra, která když se sloučí, tak vznikne jádro berylia. Když tomuto jádru přidáte třetí vodík, tak dostanete uhlík. Problém je v tom, že tato reakce probíhá oběma směry. Ten uhlík se na chvíličku udělá a v zápětí se rozpadne zase zpátky. Takže to nikam nevede. A to byl právě ten důvod, proč se Hoyle tomu posmíval. Jenomže už v roce 52 přišel Salpeter na myšlenku, děkuji, to možná pomůže. Přišel na myšlenku, že hvězdy, které dožívají, že by mohli ten uhlík z toho helia udělat procesem, že by zachytili při nižších energiích to třetí helium a už by se to nerozpadlo. Ale paradoxně, a to je teda opravdu velice pikantní, byl to Hoyle, který to definitivně vyřešil. Vyřešil to se svými studenty a se svým kolegou ze Spojených států, když si uvědomil, že Hoyle existuje. A nejenom Hoyle, ale že existují lidé. Každý z nás je složený z uhlíku, docela hodně, takže někde se ten uhlík prostě v tom vesmíru musel vzít. A Hoyle k tomu použil filozofický princip,
antropický, který neříká, že jsme ve vesmíru sami nebo něco takového, ale prostě jsme tady my. My máme uhlík a tudíž ten uhlík teda v tom vesmíru musí být. A přemýšlel o tom, jak by teda pomohl tady tomuto procesu. A napadlo ho, což je teda v částicové fyzice docela časté, že mohou nastat rezonance energií určitých základních stavů a když ty rezonance nastanou, tak se prostě pravděpodobnost toho procesu tímto směrem zvýší. A tato hodnota nebyla pro uhlík známa. Takže Hoyle požádal svého amerického kolegu Fowlera, který měl ty možnosti, že pracoval u reaktorů a na urychlovačích a byl schopen měřit ty základní a excitační stavy. A skutečně to vyšlo. Ukázalo se, že když se sejdou ta tři jádra helia, tak ta energie je 7,8 a excitační stav pro uhlík 12, ten základní uhlík, je 8,1. A tohle je ta rezonance, která rozhodla o tom, že jsme. Takže za to Fowler, který to naměřil, dostal Nobelovu cenu. Hoyle ku podivu ostrouhal. A nedostali tu cenu ani jeho studenti, kteří všechny ty reakce propočítali. U toho Hoyla to bylo asi tím, že on byl docela protivný, a takže se tomu Nobelovu komitétu moc nelíbil. Ale paradox je ten, že ten posměváček nakonec byl důležitý pro to, aby ta teorie velkého třesku zvítězila na jeho vlastní teorii, tak to je docela altruistický výkon. Tady je ta práce, vyšla v roce 1957, syntéza prvků ve hvězdách, a to je teda naprostý převrat. Je to obrovská práce, na které teda pracovala ta čtveřice velmi dlouho a od té doby teda víme, že ve hvězdách získáme nejenom uhlík, ale taky další část prvků Mendelovy tabulky, až po železo, kobalt a nikl. To ještě není pořád moc daleko, to jsou prvky, které mají protonové číslo 26, 27, 28. Mendelova tabulka má ta klasická 92. Takže ještě pořád máme problém, ale v této práci už se ukázalo, že tyto těžší prvky ty nemohou vznikat termonukleárními reakcemi, ale mohou vznikat při výbuchu supernovy, anebo jak teďka víme nejnověji, to je úplně čerstvý objev, když splynou dvě neutronové hvězdy, tak vznikají těžké prvky až po uran. Takže například u toho případu, který byl vlastně objeven pomocí gravitačního záření, tak tam se ukázalo, že jenom zlata při tom splynutí těch dvou neutronových hvězd vzniklo 90 hmotností Země. Je to trošku z ruky, ale jinak jako je to teda velká rezerva. Že? No a tak se podíváme na ten koloběh. Ta série termonukleární reakcí, která nastává ve hvězdách, je u hvězd úplná úhvězd, které mají dostatečné počáteční hmotnosti, řekněme tak asi 5x až 10x hmotnější než naše Slunce. Je to vždycky tak, že se třeba vytvoří ten uhlík jako nový prvek, je to vlastně jakýsi nový typ a helium je vlastně popelem, které se stane palivem. Že? A potom to jde dál, takže máte dusík, máte kyslík a máte fluor a máte nakonec ty vápníky a všechno možné, až po železo, kobalt, nikl. A přitom se neustále zvyšuje teplota v té hvězdě, takže u těch hvězd, které mají ty nejvyšší poměry, to znamená, že se dostanou až k tomu železu, kobaltu a uhlíku, tak ty mají nakonec teplotu ve svém nitru 3 miliardy kelvinů. Když to Slunce, jak víte, má jenom 15 milionů. A zase pořád platí to pravidlo, že čím je ta hvězda hmotnější, tak tím kratší dobu žije. Takže ty nejhmotnější hvězdy to zvládnou za několik milionů nebo desítek milionů let. Zatímco ty nejméně hmotné, to jsou červení trpaslíci, ti vydrží svítit termonukleárními reakcemi 100 miliard let. Hvězdy ovšem ztrácejí hmotu už během svého života. Naše Slunce má sluneční vítr, takže hvězdy mají hvězdný vítr. Když vybuchne supernova, tak ještě předtím ta hvězda se zbavuje hmoty. Když splývají takzvané kilonovy, což jsou ty dvě neutronové hvězdy, tak obohacují se mezihvězdné prostředí o těžší prvky.
astronomové jsou, nebo astrofyzici jsou velice zvláštní lidé, protože oni si to zjednodušují terminologicky. Všem prvkům, kromě vodíku a helia, se v astronomii říká kovy. Takže se hovoří o kovovosti, o metalicitě hvězd. Takže i slunce je skoro pořád, má nějaké příměsi kovů. Za kov se považuje, prosím, i třeba kyslík nebo vápník nebo něco takového. Takže tohle jsou teda ty astronomické kovy. Důkazem je snímek, který byl pořízen Hubbleovým teleskopem. Byl pořízen v době, kdy vybuchla ve Velkém Magellanově mračnu supernova. To bylo v roce 1987. A brzy potom ji mohl vyfotit Hubbleův kosmický teleskop, který startoval v roce 1990, ale na začátku neměl dobrou optiku. Takže toto je snímek z pozdější doby. A tady vidíte pozůstatek po té supernově. A tady vidíte, že ta supernova, nebo teda ty produkty té supernovy, osvětlili materiál, který dokonce povstal dříve, než ta supernova vybuchla. To jsou prostě ty ztráty tím hvězdným větrem, které byly ozářeny znovu. Takže takovýmto způsobem se vlastně hmota dostává do kosmického prostoru, chladné, a může potom posloužit po čase jako stavební materiál pro další hvězdné pokolení. Tady tato supernova, jak vidíte, je od nás dál na 165 tisíc světelných roků, takže ten úkaz ve skutečnosti se odehrál v době, kdy tak jako se osidlovala Asie a možná, že už se objevili nějací lidé tady v Evropě. Když ty supernovy vybuchují, tak ten proces, když se vlastně dostaneme ke druhé a třetí třetině Mendelovy tabulky, tak ten souvisí s procesy zachycování neutronů. Těch neutronů je tam nadbytek, protože to jsou rázové vlny, které mají hodně volných neutronů a ty se přidávají těm atomovým jádrům, které tam se rozprskávají. Takže všecko počínaje mědí, zinkem, přes drahé kovy až po uran se do vesmíru dostává tímto procesem. Jelikož je všem supernově málo která hvězda se dostane do toho stádia, možná tak jedna ze 100 tisíc, a ten celý výbuch, kde probíhá ten proces těch rázových vln, ten je krátký, ten trvá jenom několik málo hodin, tak ten přínos není nijak zvlášť veliký. Jinými slovy, když si dneska vezmete stáří vesmíru, tak průměrná hodnota té příměsi těch kovů je 2%. Takže 98% je pořád vodík a helium. Tady to také je docela dobře vidět na takovém grafu, který má dvě části. Ta horní část. Takže tady ta stupnice je logaritmická, čili to jsou řády, že? A tady je vidět pořád, že helia, vodíku je nejvíc, helia je také hodně. A pak teda ty další prvky, těch litium, beryllium, bor, to je skoro nic. Pak to skočí na ten uhlík. A pak je to zajímavé, takové zubaté, že vždycky prvky, které mají sudé číslo, tak mají vyšší zastoupení než prvky liché číslo. Takže dostaneme se tady k té železu, kobaltu a niklu. A tady to zase skočí dolů a ono to skáče opravdu hodně dolů. Jako ono se to na té logaritmické stupnici tak neprojeví, ale je to jasné, že teda těch prvků je tady potom strašně málo. Zajímavé je srovnání se Zemí, kde to vypadá úplně jinak, než teda ve vesmíru. Vodík tady je, helium tady není skoro žádné, pak tyhle prvky teda jsou tak jako trošku sledují tady tuhle tu křivku, ale ne úplně stabilně. Mědi je skutečně málo, pak teda jsou tady úplně výběrové efekty a prostě jsou tady právě ty vzácné zeměny a takovéhle věci. Čili ale Země si prostě vychytala z toho přídělu jenom některé prvky a některé prostě jsou tady zanedbatelné. No a ten mezihvězdný materiál, ten může začít svítit. Svítí tehdy, jestliže v okolí je nějaká jasná hvězda, která zejména, když má ultrafialové záření, tak to se mění na optické v té mlhovině a ona se rozáří. Toto je známý příklad, to je mlhovina v Orionu, která je dokonce vidět očima, když jste v dobrých podmínkách. A tady je to velice pěkně vidět. Tady je prostě ozáření a tady je studijní materiál, který tady do toho zasahuje, říká se tomu koňská hlava. Takže takhle se dá rozlišit materiál, který už je jako připraven k tomu, aby
se stal součástí hvězd nové generace a ten studený materiál, který to ještě nedělá. Takže ve vesmíru jsou vlastně v každé galaxii obrovská mezihvězdná mračna, která jsou značně stabilní, to znamená trvají stovky bilionů roků, mají obří rozměry, stovky světelných roků, jsou normálně velice chladné a mají hmotnost až 1 milion sluncí, takže z toho naděláte spoustu hvězd, když se vám to povede. A většinou se to také skutečně takhle stane. Právě Hubbleův teleskop takové procesy velice dobře sleduje a už to máme prakticky všechno zmapováno. Pak je ovšem důležité, že v mezihvězdném prostoru, kde je ta látka studená, tak se tam vytvářejí molekuly, a to nejenom anorganické, ale také organické. Ty se dají najít dneska velice spolehlivě pomocí infračerveného a mikrovlnného spektroskopického výzkumu. Takže dneska máme už více než 200 druhů molekul, které jsou v mezihvězdném prostoru, od těch nejjednodušších až po polycyklické a aromatické uhlovodíky a tak, dokonce takzvané fullereny, to jsou právě velice složité, ale velice pravidelné molekuly uhlíku. Tady tento proces se potom znovu opakuje, ty hvězdy druhé generace, které takhle vznikly už jako zašpiněné těmi kovy, tak ty zase skončí mnohem pomalej, běží jejich vývoj, takže ještě dneska máme spoustu hvězd druhé generace, ale potom už některé z nich právě skončí, udělají to tež, co udělali ty hvězdy první generace, vybuchnou jako supernovy nebo se zhroutí na černé díry, ty černé díry vypadnou a supernovy zase připraví další materiál. A tak vznikají hvězdy třetí generace, které už mají zhruba 2% podíl těch těžších prvků. Takže Slunce zatím běží na termonukleární reakci tu základní, kterou objevil BT, vodík na helium. To bude celkem trvat asi 10 miliard let, z toho už má Slunce 4,5 miliardy let za sebou. Pak přijde ta Salpetrova reakce, Slunce se stane obrem, to bude trvat asi 100 milionů roků, tady je takový náčrt, Slunce se značně zvětší, bude červenější, takže bude povrch chladnější, ale přesto teda ta teplota na Zemi bude hrozná. Tady začne všechno téct, kamení teče, že prostě bude tady horko. No a teprve, když se ty termonukleární reakce vyčerpají, tak se naopak zase sluníčko smrskne, stane se z něho hustý a velice žhavý bílý trpaslík. Ten má hustotu asi milionkrát vyšší průměrnou hustotu, než je voda v pozemských podmínkách a rozměry asi jako naše Země, čili z toho je jasné, že to bude velice degenerovaný plyn, jak se tomu říká. A obecně vidíme takové případy v podobě tzv. Planetárních mlhovin, což je vlastně dosti nešťastný termín, protože s planetami to moc nic nemá společného. Tadyhle je ten bílý trpaslík. Ten, i když je tady bílý, tak on vlastně vydává hodně ultrafialového záření, protože povrch toho bílého trpaslíka má teploty kolem 100 000 kelvinů. Takže většina toho záření jde ultrafialové. A to, co tady je, to je materiál, který ta hvězda předtím vyházela ven, který obklopuje, neuteklý, a teď je ozářen právě tím ultrafialovým zářením. Takže ty planetární mlhoviny jsou velice krásné, fotogenické. Hubbleův teleskop má spoustu příkladů. Je to radost. No a teďka si začneme už něco dalšího, a to už je teda ta biologie. Začneme hovořit o životě na Zemi. Ta současná představa je taková, že z jednoho toho chuchvalce zvládnešného mračna mezihvězdného, které bylo studené, které se dostatečně skoncentrovalo, tak tam začala převažovat gravitace. Jakmile převažuje gravitace, tak ten oblak v centru si nabere nejvíc hmoty, potom tady někde dál si nabere Jupiter. A mezi tím jsou teda ty menší planety a potom tady ještě několik těch studených obrů. Takže to je ten začátek, ten jde ku podivu poměrně rychle. Zdá se, že od chvíle, kdy začne to gravitační hroucení toho mezihvězdného chuchvalce, tak je to během několika málo milionů let hotové a už máte Slunce a máte planetu Jupiter, která vznikne jako první. Jupiter má, jak známo, největší hmotnost ze všech planet sluneční soustavy, dokonce větší hmotnost než všechny ostatní planety dohromady. Takže tohle je teda ten začátek, ale teď teda co bude dál. Tento začátek je dneska dost dobře zmapován časově, takže je to 4,57 miliardy roku
kdy sluneční soustava vzniká. Čili začíná ta gravitační kontrakce a tím pádem ten oblak je takový neurčitý, ale on určitě začíná s nějakou malou rotací. A jakmile prostě se ta gravitace smršťuje ten mrak, tak podle zákona zachování momentu hybnosti se roztočí, a jakmile se roztočí, tak se splacatí a udělá se z toho disk. Tak. Teď, co víme, první život, vznik života na Zemi. My máme doklady o takzvaných mikrofosílích, což jsou vlastně skameněliny jednobuněčných živočichů. Nejstarší jsou před 3,5 miliardami let, už tady jsou. To neznamená, že by život vznikl teprve tehdy, protože je klidně možné, že vznikl dříve, ale tam nebyly žádné mikrofosílie, takže z toho nemáme žádnou evidenci. Pak se objevily eukaryoty, čili buňky jaderné, pořád jednobuněčný život, 2,7 milionu miliardy let zpátky. A pak přichází první vícebuněčné, a to je poměrně nedávno. Podívejte se, to není ani miliarda let. Všechny tyto organismy žily ve vodě, zejména v oceánech. Na povrchu nežilo nic, protože na povrchu bylo ultrafialové záření slunce, protože ještě nebyl ozon. Nicméně před 600 miliony lety se objevily na souši modrozelené řasy jako průkopníci. A pak už to je poměrně rychle. 210 milionů let před současností se objevily už veleještěři. To byli impozantní tvorové, kteří náhle vymřeli před 65 miliony lety. Myslím si, že ten hlavní důvod byl v tom, že oni si nevyvinuli za tu dlouhou dobu, měli na to spoustu času, si nevyvinuli astronomii, aby se dozvěděli, že ve sluneční soustavě dochází občas k pádům velkých planetek na kosmická tělesa, na planety, a že to má katastrofální následky. Takže v době, kdy jsem dopadl do oblasti dnešního Mexického zálivu, projektil, který měl průměr asi 10 kilometrů a který spadl do oceánu, takže vytvořil vlnu tsunami, která byla vysoká 4 kilometry, tak to prostě odskákaly nejvíce tyto velké potvory. Ne úplně. Protože máme ptáky, a ti ptáci, jak vidíte, ty vznikly poměrně brzy po veštěrech, a teď se jim uvolnila ta nika. Takže vlastně ptáci jsou geneticky modifikovaní dinosauři. No a pak už přicházejí savci. Ti z začátku se krčili ve stínu tady těchto potvor. Pak přicházejí hominidé, to už jsme na 5 milionech let před současností. A pak přichází před asi 300 tisíci lety homo sapiens, což si myslím, že je o těch biologů pěkný eufemismus. No ale oni si to myslí. Už trošku takové spekulace, tak když se podíváte na ten život na Zemi, tak se zdá, že mohl vzniknout až teprve tehdy, když skončilo takzvané těžké bombardování. To těžké bombardování bylo asi 1000x větší než je dneska. Všechny velké planety a i ty menší byly neustále napadány dosti velkými úlomky. Tady je to tak dramaticky ukázáno, ale mělo to opravdu teda velmi zhoubný vliv na jakýkoliv vznik života. Čili do času před 4 miliardami let se nedalo počítat s tím, že by tady ten život mohl být. Pak se tady asi 200 milionů roků po konci toho těžkého bombardování už zřejmě objevil a trvalo to ovšem dlouho, než se stal komplexním. A asi za 1 miliardu let už život na Zemi nebude možný právě z toho důvodu, co jsem říkal o tom, že Slunce se bude rozšiřovat a bude mít stále vyšší zářivý výkon. Takže to bude to pravé globální oteplování potom, a takže tady na Zemi to už bude jako špatné. No a takže je vlastně docela zajímavé, že se to na té Zemi stihlo až po toho člověka, po ten inteligentní život, protože kdyby to ještě chvíli pokračovalo bez lidí, tak už by se to nestihlo. Že?
No a z toho už teda vznikají teďka spekulace o vesmíru, o životě ve vesmíru a tedy o biologii ve vesmíru, protože jsou některé zvláštní věci. Především existuje obor, kterému se říká astrobiologie, který se ovšem hlavně zabýval donedávna spíše tím, co se děje na Zemi, ale dneska už jsou i některé možnosti studia ve vesmíru, jak ještě o tom pohovořím. Především teda ten genetický kód, který je na Zemi, ten koduje 22 až 22 aminokyselin, které se sice v přírodě vyskytují v obou točivostech, v levotočivé i v pravotočivé, ale v tom genetickém kódu jsou všechny levotočivé. Není tam žádná pravotočivá. Naproti tomu sacharidy, které jsou taky součástí všech buněk, tak ty to mají obráceně, tam jsou to jenom pravotočivé. Takže proč to tak asi je, když by to mohlo být obojí? Zdá se, je to samozřejmě jenom taková spekulace, že ten společný genetický kód a podobná biochemie je důkazem, že život na Zemi má jedinečný původ, že prostě vznikl opravdu jednou a všechno ostatní, co se tady děje, tak je potomky tady tohoto praorganismu. Pak je teda otázka, zda je život šťastná zhoda nepravděpodobných náhod, anebo je to zakonitý proces ve vývoji vesmíru. To zatím nikdo nerozluštil, co je pravděpodobnější. Ale v tom prvním případě jsme možná ve vesmíru sami, kdežto v tom druhém případě je podivné, že platí Fermiho paradox. Tak co je to Fermiho paradox? Tak to jsem možná trošku přehnal. Tak buď jsme ve vesmíru sami, nebo nejsme. V každém případě je to ohromující, to řekl americký prezident Caltechu Lido Bridge už v roce 1979. To má asi pravdu. Takže jak je to s tím Fermiho paradoxem? Fermiho paradox je věc, která je v podstatě taková anekdota. V roce 1950, když Fermi pracoval v Los Alamos na vývoji vodíkové pumy, tak se tam ověda jednou bavili ti fyzikové, kteří tam byli vlastně v takové ohradě, že prostě byli odděleni od civilizace, byli v tajném projektu, tak se bavili o dvou událostech, které tehdy hýbaly Spojenými státy. A to bylo jednak, že nad Spojenými státy létají letající talíře, evidentně od mimozemšťanů, a jednak, že v Novém Yorku se ztrácejí kovové popelnice a nikdo je nemůže najít. A tak oni říkali, no tak to je jasné, to ti mimozemšťané, těm chybí popelnice, tak oni to tam v tom New Yorku kradou do těch talířů a odvážejí to pryč a proto to nikdo nemůže najít. A Fermi se té debaty vůbec neúčastnil, až když potom už skoro vstávali od oběda, tak najednou vyhrkl, a kde teda sakra jsou? A teď nikdo nevěděl, jestli ty popelnice nebo ti mimozemšťani. A on říkal, podívejte se, jak to vypadá s vesmírem. Vesmír je teda složený z těch hvězd, kolem hvězd obíhají planety, tedy se ještě nevědělo, jak je budeme pozorovat, ale každý věděl, že jednou se to zjistí. A teď se podívejte na to, jak to vypadá na Zemi od té doby, co Země vznikla do dneška. Vypadá to tak, že zpočátku se nedělo skoro nic, pak přišel ten primitivní život, tomu to trvalo hrozně dlouho, než přešel z toho jednobuněčného na vícebuněčný, pak teda přišly už teda ty rozrůzněné organismy a pak to má teda čím dál tím rychlejší vzestup. A ve chvíli, kdy to vstoupil ten homo sapiens, tak to je naprosto neuvěřitelné, protože za těch pouhých 300 000 roků začíná přetvářet zeměkouli a tento tempo toho rozvoje se neustále zvyšuje. Takže, jestliže ve vesmíru je spousta hvězd, jakože jich je obrovská spousta, tak je jasné, že je tam také obrovská spousta planet. Je obrovská spousta planet, které mají podobné podmínky pro vznik života, jako byla tady na Zemi. A je-li to tedy zákonitý proces, že to takhle vznikne všude, kde to je to možné, tak ve vesmíru musí být naprosto mnoho pokročilých civilizací, protože je řada slunečních hvězd, které jsou proti našemu Slunci, řekněme, o 100 milionů let starší, nebo také o miliardu, nebo také o 3 miliardy. Co to znamená? Že tam se musela ta civilizace podle těchto základních zákonů dostat do takové fáze, že je pro ně hračkou zjistit, že my tady jsme, je hračkou sem přiletět a mělo by to být tak, že na každém rohu naší země koule by přistál letající talíř z nějaké jiné civilizace, ne z té jedné. Prostě by se hádali, kdo tady byl první a byla by tady hvězdné války mezi nimi a tady je klid. A takže Fermi z toho usoudil, že jsme ve vesmíru sami. A
Ten Fermiho paradox každý pochopitelně proti němu protestuje, protože bychom si přáli přece, aby byli mimozemšťané. Takže existuje kniha, kterou napsal britský fyzik James Webb. A ta knižka byla přeložena do češtiny, v roce 2008 vyšla a jmenuje se podle toho té otázky Fermiho, kde tedy všichni jsou, ti mimozemšťané. A tam jsou vysvětlení, která říkají, ano, mimozemšťané jsou, ale nepřiletěli protože. A teď teda to protože je různé. Tak třeba nepřiletěli protože, že vidí, že my jsme tak ubozí, tak tady jako znečišťujeme si životní prostředí, vyrobili jsme atomové pumy, že jo, byly dvě světové války, které to všechno oni vědí, že tak s takovými barbary prostě nechtějí mít nic společného. Nebo naopak, může to být pro ně experiment. Oni se dívají, jak ta civilizace tady na Zemi si neradí s věcmi, ale nezasahují do toho, jenom se dívají z dálky. Nebo teda můžou zase to být obráceně, že ty civilizace, když se dostanou takhle rychle kupředu, tak velmi rychle zaniknou. Například umělou inteligenci, nebo zasivou se odpadky, nebo skončí nějakými zbraněmi, kterými se vyhubí. Že? A nemusí to být ani zbraně, ono se dá vyhubit také tím, že se znečiští životní prostředí. Prostě těch možností je velice mnoho, takže ten původní Fermiho předpoklad, že teda ty civilizace mají spoustu času, tak ho nemají. A když ta knížka končí, tak ten web něco taky si vymyslel sám, něco převzal z literatury, ale když končí, tak tam říká, no když se na to tak dívám, tak si myslím, že ten Fermi má pravdu. Nepřiletěli, protože neexistují. Tak a teďka už jenom takové opakování, takže to, co je na fyzice zajímavé, jak je i dneska vlastně poměrně jednoduchá. Začátky té fyziky jsou, jak jsem říkal, v tom Planckově čase. Dneska víme, že je to jako přední strana Rubikovy kostky, ty jednotlivé stavební kameny. Takže první, co je, jsou kvarky. Těch kvarků, jak vidíte, je 6, ale budeme to teď svisle, takže jsou dva důležité kvarky UD a potom k tomu jsou odpovídající leptony, a to je elektronové neutrino a elektron. Takže to je první generace hmoty. Popravdě řečeno, ona by stačila. Všechno, co ve vesmíru známe, včetně nás, je tvořeno tady touto čtveřicí. Jenomže lidé si postavili urychlovače a zjistili, že existuje další skupina, druhá generace hmoty, to jsou kvarky CAS, a potom je to myonové neutrino a myon. A pak je dokonce ještě třetí generace, a to je tato generace, to jsou kvarky T a B, taunové neutrino a tau částice. Takže je dokonce už dneska prakticky dokázáno, že těch generací není víc ve vesmíru. Je takhle uměle vyrobených. Teď, co je teda krásné, jsou ty, říká se tomu vůně, nebo to samozřejmě žádná vůně není, ale nějak se tomu říkat musí. Takže ty kvarky mají vůni. Samozřejmě k těm kvarkům existují také antikvarky, to znamená, to jsou ty zrcadlové částice. Náboje kvarků jsou zvláštní, buď je to minus jedna třetina nebo plus dvě třetiny náboje elektronů. Ale když to složíte po třech, tak vám vždycky vyjde celé číslo. Pak jsou ovšem také mezony, které jsou z páru kvark-antikvark, a pak je teda těch šest leptonů, z nich teda nejdůležitější je samozřejmě elektron a neutrina. Tohle to už je jakýsi luxus. Tyhle dvě vrstvy jsou vlastně luxus, který si lidé našli v urychlovačích částic. Takže to je ta základní věc. Ta druhá základní věc jsou síly. Takže první základní interakce univerzální je přitažlivá, vždycky přitažlivá gravitace. Je extrémně slabá, to jste tady už slyšeli. Má neomezený dosah a její výměnné částice nebyly objeveny, ale tvrdí se, že by to mohly být takzvané gravitony, ale zatím to nikdo nedokázal, a tak je to zatím jenom taková hypotéza. Pak je síla elektromagnetická, teda interakce elektromagnetická, ta působí ovšem jenom na elektrické náboje, ta je ovšem přitažlivá i odpudivá, je velmi silná a má také neomezený rozsah, dosah do vesmíru. Ty zprostředkující částice jsou fotony. Pak je silná jaderná,
Ta působí na barevné náboje, je přitažlivá, velmi silná, ale má dosah jen jádra atomů a ty výměnné částice, těch je 8 a jmenují se gluony. A pak je slabá, to je částice s vůněmi, je odpudivá, působí jenom na částice s vůněmi, odpudivá, slabá a dosah má zase jenom jádra atomů. Výměnné částice byly objeveny, to jsou bozony, za to byla Nobelova cena. A důležité je, že slabá jaderná síla je vlastně destruktivní, ta je odpovědná za radioaktivitu atomů, atomových jader. No a teď teda s chemií, jak je to? Tak stavební kameny pro chemii 3 minuty po velkém třesku byla jádra těch prvních 5 prvků, z toho ty 3 litium, beryllium, bor v zanedbatelném množství. 380 000 let po velkém třesku jsou neutrální atomy, tak to už je teda pořádná chemie. 200 milionů let po velkém třesku máte termonukleární reakce vnitř těch velkých hvězd, takže vznikají prvky od uhlíku až po železo, kobalt, nikl. Tady jsou ta protonová čísla. 203 milionů let první hvězdy vybuchují, protože jsou právě tlusté a přitom produkují těmi výbuchy měď, zinek až tak dále, drahé kovy, thorium, paládium a nakonec uran. Dělají to ovšem také ty kilonovy, to je vlastně novinka, která se objevila právě až nedávno, ale tak to jsou dva zdroje, které tvoří ten zbytek Mendelovy tabulky, ale jak už jsem říkal, jenom to zopakuji, že jsou to pouze dneska 2% hmoty vesmíru je tady v těchto těžkých prvcích. Prakticky okamžitě po tom výbuchu vzniká chladná chemie v mezihvězdném prostoru. Máte neutrální atomy, můžete mít také ovšem ionty, anorganické a organické molekuly, čili ta pestrost je tam veliká najednou. A pak máte na planetách, které vznikají a na jejich měsících, máte komplexní molekuly, velmi složité. Až někdy je to až neuvěřitelné, co všechno může vznikat. A biologie. Tam je to horší. Začátky temné. Definice života není známa. Vznik neznámých forem života v neznámých koutech vesmíru v neznámém čase, to je docela dobrý úkol, že? Prostě nevíme, co vlastně máme hledat, je to tak, jdi tam, nevím kam, přines to, nevím co. Populární na počátku 20. století byla hypotéza panspermie, že život vlastně na Zemi byl zavlečen z kosmického prostoru, protože tady už se znaly spory, ty spory vydrží lecos, že vydrží velmi dlouho hibernovat a když potom se dostanou do příznivých podmínek, tak začnou znovu existovat jako živé organismy. Tak tato myšlenka je dneska upuštěna, je téměř jisté, že život vznikl na Zemi. Že nebyl zanesen z kosmického prostoru, ta pravděpodobnost, že by sem přiletěla nějaká spora, trefila se do Země a přežila to, teda hlavně ten průlet atmosférou, kdy máte teda to velké horko teda přitom, tak to je skoro vyloučeno. Takže když to vezmeme časově, tak teďka to budu počítat od velkého třesku, tak jednobuněčný život se objevil asi 9,7 miliardy let po velkém třesku, nejspíš v hlubinách oceánů. Do 10,2 to bylo pořád jenom jednobuněčný život. Teprve v 13,1 miliardy let po velkém třesku se objevil mnohobuněčný život na souši. 13,6 miliardy let po velkém třesku jsou savci. 13,799700 po velkém třesku jsou homo sapiens. A tato přednáška právě končí. 13,8. Ale ještě nekončí úplně. Já to vykládám na gymnáziu a možná, že vás to bude zajímat, co vykládám těm studentům na konci, když teda tady tohle to absolvují. Dávám jim několik dobře míněných špatných rad pro ty, kteří by se chtěli věnovat buď vědě nebo technice a studovat na vysoké škole přírodovědecké nebo technické obory. Protože jsem ve věku, kdy nemohu dávat mládeži špatný příklad, tak mohu ještě stále dávat špatné rady. Ta první. Najděte si spřízněnou duši, čili ve dvou se to lépe táhne. Najděte si ty nejlepší dostupné učitele, vyberte si nejlepší školu, fakultu, katedru. Učte se jazyky a matematiku nad rámec školních osnov.
Účastněte se studentských soutěží olympiád v oborech vám blízkých. Nestrácejte bezúčelně čas. Čas promarněný v mládí už nelze nikdy dohonit, to řekl Einstein. Nezapomeňte na dobrou fyzickou kondici. Lidský mozek má asi tak 1,5% hmotnosti našich těl, ale bere si 30% kyslíku. Takže když mu nedáte teda příležitost, tak nemá co spotřebovávat. Překonej sám sebe, na to má člověk vždycky. Člověk se v životě potká s lidmi, kteří jsou nadanější, nebo měli lepší start, nebo životní podmínky, takže s nimi nemůže soutěžit, ale může soutěžit sám se sebou. Protože když něco dosáhnete, tak určitě máte navíc. A musíte počítat s překážkami. Když se vám to všechno povede, tak vás možná mnoho lidí nebude mít moc rádo. Děkuji vám za pozornost. Pane doktore, vy jste to tady něco laskat, jestli by to bylo možné, tak bych prosil váš komentář ke dvěma věcem. Mm-hmm. Smyčková kvantová gravitace, profesor Rondelli, a ten druhý bod je, pozitivní má být celoplanetární tisková konference na téma výzkumu černých děr, jestli máte nějaká informace na toto téma, na co se jo. Můžeme řešit, že budou významné objevy. Tak s tou smyčkou gravitaci vám toho moc neřeknu. Mně připadá, že má potíže, jako teda všechny jiné možnosti, něco vysvětlit, takže to je dneska stále ještě běh na velmi dlouhou trať, aby se... Jo, tam jsou dva problémy. Jeden problém je prostě vůbec jako kvantová gravitace jako taková, nějak ji kvantovat. To se nedaří. Když se vkládalo velké naděje do teorie strun, ale vidíte, že to hapruje. Takže tam je první problém. Ten druhý problém, který mě připadá ještě závažnější, je nesoulad kvantovky a obecné relativity. Takže vždycky to říkám Jirkovi Bičákovi, který se na mě zlobí, že jsou tři možnosti. Buď je dobře kvantovka a špatně relativita, nebo je špatně relativita, ale kvantovka je dobře. A nebo jsou obě špatně. Pokud jde o tu středu, tak zatím toho moc nevím, ale tuším, v čem to je. Už to vlastně několik roků se dařilo, že se stále zlepšovaly rozlišovací schopnosti kolem černé veledíry v jádře naší galaxie. A tak se soudilo, že v dohledné době bude možné konečně vidět ten horizont. A velmi pravděpodobně se to podařilo. Takže to bude asi o obsah toho sdělení. Tam je jedna věc, která zatím prosákla, že zřejmě se podařilo něco naprosto neuvěřitelného. Každá pozorovací metoda používá optiku a ta optika může být jenom tak přesná, jaký je difrakční limit. A jim se podařilo tohle obejít. Takže oni mají přesnější hodnoty, než difrakční limit dovoluje. Jak to udělali, nevím, ale poté, co jsem se dozvěděl, když byly objeveny gravitační vlny, že ti Američané měří ty vzdálenosti těch zrcadel v tom projektu LIGO s přesností na 1/1000 průměru protonu, tak se mě protočily panenky. Že? Jak to dělají, absolutně nechápu. Pane doktore, já jsem jenom, možná, že to je off-topic teďka problematice, ke kterým byla přednáška, ale nedávno, nevím, jestli to je pár týdnů nebo měsíců, jsme se na kosmologické sekci jaksi intenzivně jsme diskutovali, zda vesmír je konečný či nekonečný. Já bych jenom chtěl tady citovat vaší dřeň objevu z roku 2014, kde říkáte, je téměř jisté, že náš vesmír musí být prostorově nekonečný. Mm-hmm. Tak jak se na tuto věc díváte? Já vím, že je to trošku teďka mimo rámec té přednášky, ale kosmologický problém, nebo ke kosmologii tenhle problém určitě patří. Jinak jenom drobnost, tahle ta vaše přednáška, je možnost se tím někde dovolit, protože teďka bude natočena, nebo už je skoro natočena. Protože je to
něco fantastického. Takhle pěkně prostě seřazeno a to jsem ještě nikde neviděl. Skutečně, to je výjimečně, jak se to udělalo. Záznam už je na internetu a teď bude i náš. Teď to bude i takhle. No. Jo. Takhle tohle to tam bude taky prostě na YouTube taky. Jo. Protože to je skutečně fantastický udělání. Takže pokud je o ten nekonečný vesmír, já si nedovedu představit, že by vesmír mohl být konečný. To je jako si z toho důvodu, že právě se rozpíná. Že? Ale samozřejmě měření nejsou dost přesná na to, aby to rozhodla. Existuje sice nějaký parametr, který se jmenuje decelerační parametr, a kdyby byl přesně, myslím, plus jedna polovina, tak by teda ten vesmír byl nekonečný. Jenomže problém je v tom, že pozorování vám vždycky dá jenom nějakou chybu toho parametru. A zatím to vypadá tak, když se díváte na to, jak se měnily názory na velikost vesmíru od, řekněme, toho 20. století, od, řekněme, zhruba od toho Hubble'a, že? Tak zpočátku se ta hodnota tempa rozpínání vesmíru a všechny tyhle záležitosti, které souvisejí s tím konečným nebo nekonečným, tak byly velmi nepřesné. Od té doby se zpřesňovaly, takže ta dnešní chyba je poměrně malá, ale pořád vůči tomu ideálnímu stavu, kdy teda tadyhle někde uprostřed máte ten nekonečný vesmír, tak je to vždycky na obě strany. A protože žádné fyzikální měření nikdy nebude přesné 100%, vždycky tam bude nějaká střední chyba, tak si myslím, že tohle bude teda nerozřešená věc do konce věku. Za předpokladu, že by se jedině mohlo stát, že by se pak našla nějaká asymetrie, že by to šlo někde k tomu konečnému nebo k tomu nekonečnému. Ale myslím si, že tuhle otázku asi nikdy nikdo nerozřeší jako naprosto exaktně. Takže to tvrzení? To tvrzení je takové, že mně to připadá jako takové jednodušší. On tomu se také vyjádřil Tegmark z měření omega velkého, ano. Kde když je to jedna, tak by to měl být nekonečný vesmír. No. A ta chyba tam byla změřená, nevím, jestli to byla Planck, nebo kdo to změřil, 1, plus minus 0,2 byla ta chyba. Čili? Ano, takže to, takhle na tom jsme pořád a jako říkám, přesně měřit nebudeme nikdy. A jedině bychom museli mít štěstí, že by se potom při těch dalších přesných měření, že by se potom objevilo, že je to někde bokem už. Jako jo. Zatím se to prostě k té ideální hodnotě blíží z obou stran souměrně. Jestliže teda vesmír je nekonečný a víme, aspoň v naší oblasti, jakou má hustotu, ano. Tak ten vesmír je potom nekonečně hmotný? Jo. O tom teďka mimochodem, já nevím, jestli už u vás někdy přednášel Petr Zamarovský. Bude. On totiž teďka právě nedávno napsal knížku, teďka to vyšlo, že před několika týdny, Mýtus nekonečná. Takže tam si myslím, že si užijete. To je prostě, já jsem to četl v rukopise a mně to připadá, že to je geniální, teda to, co napsal. Problém, že budeme mluvit o Bechově paradoxu, ale to my ho pozveme na někdy taky. Jo. Protože on to vzal jako matematicky, jako fyzikálně, filozoficky, ze všech těch směrů. Takže ta knížka je vlastně úžasná. Není moc tlustá, jako dá se to velice dobře přečíst. Takže toto, jako myslím, že Zamarovský je na to teďka teda náš nejlepší odborník. Mám pocit, že budeme mít teď křest v akademii. Jo, ano. No. Myslím, že příští děl. Další dotaz tam zadní a potom... Jo. Nejdřív tady pán, vy? Děkuji. Já jsem se chtěl otázat na samotný začátek té přednášky, tam mi to není úplně jasné, jak jste říkal o té kvantové pěně, ze které vznikly kvarky, leptony a fotony. Já jsem se domníval, že sama ta kvantová pěna se skládá z fotonů. A to je jakousi kondenzací těch fotonů vlastně, když se sníží teplota, vznikají ty hmotné prvky, jako jsou kvarky a leptony. Takže ta kvantová pěna teda nebyla tvořená fotony, ta je tvořená tedy čím? Ta je složená z těch pračástic, že prostě jsou jakési jedny, když je ta univerzální síla ještě pohromadě. Tak máte jenom jeden typ částic. Takže těm nemůžete říkat ani fotony, ani nějak jinak. To jsou prostě částice, které už dneska neexistují.
které se prostě vytvořily v té kvantové pěně a ta potom teda skutečně jako dostala ten charakter. Já jsem se domníval, že máme hmotu a energii a energie to jsou vlastně fotony. Ano. A hmota to ostatní. A že ta hmota vznikla právě jakoby z těch fotonů, poklesem teploty, ty fotony se jaksi slučují v různé částice hmotné. Takže jo. Je to tak, že ta energie jsou fotony a z fotonů teda vzniká potom ta hmota, jak, si, no. Jak říkám laicky kondenzací, že se vypnou ty fotony vlastně hmotu. No popravdě řečeno, jako to, co bylo na počátku, je právě teda ta kvantová pěna a ta nemá strukturu jinou než teda tu, že je to jeden typ částic a jeden typ sil. Takže tam se nedá hovořit o fotonech, ani o protonech, ani o něčem jiném, to je prostě něco, co už dneska není. Aha, protože při anihilaci se střetne hmota a antihmota, ano. Tak vznikne jenom energie, to znamená jenom fotony. Ano, tam je to úžasné, jo. To je právě to, co jsem tam říkal, že teda vlastně se víceméně... Tady kolega říká, že to není pravda, že nevznikne jenom energie. Tam no samozřejmě... Anihilací vznikne jenom energie přece. No nevznikne jenom energie, když částice, antičástice anihilujou. Tak vzniknou fotony a to je zase hmota. Energie, no, to je to, co se ptám, jestli... energie není něco samostatně existujícího, to je vždycky vlastnost nějakého objektu. Čili já nemůžu říct, že anihilací vznik hmoty a antihmoty vznikne energie. Ona vznikne zase hmota. Ale fotony nejsou hmota, fotony nemají hmotnost, mají nulovou hmotnost. Fotony jsou hmota. Klidovou, ale oni nejsou v klidu. Fotony se přece ohýbají v gravitačním poli, že? Klidovou hmotnost nemůžu u fotonů stanovit, protože oni nejsou v klidu nikdy v žádné vztažné soustavě. Čili pojem hmotnosti fotonu je trošku podle mě názoru trochu nesmyslný. No já ještě k té nekonečnosti. Ano. Jestliže je vesmír nekonečný, co se tedy rozpíná? Co se rozpíná? On se rozpíná sám po sobě. Ale když je nekonečný, tak... To je chytrá otázka, protože rozpínat se můžou jen konečné ano. Věci. Není možno, aby se rozpínalo něco nekonečného. No ne, co se teda rozpíná? Ten... Je jenom nějaká lokální věc. A nebo je vesmír a je prostor? Jsou to dva různé... Jo, to je to v podstatě, ano. Vesmír byl vždycky nekonečný a teď se rozpíná náš prostor. Ano, já si myslím, že jste tu... Panu. Prostor není věc, prostor je relace mezi věcmi. Bez věcí není žádný prostor. Ten prostor je jakési pletivo, které se rozpíná a ta hmota jde sebou. Jasně. No. Vy jste to přirovnával, když kine těsto a jsou v něm hrozinky. Ano. No, jestliže prostě je nekonečný, tak co se rozpíná? Hmotný objekt, když to není nic hmotného přímo. Tak Erdo, to už začal nový běh LIGO a Virgo, že ho jako detekce gravitačních vel. A dá se očekávat nějaký při tom lepším zvětšení citlivosti. Více těch objektů sledovaných? Ano, je to tak, oni vždycky jako jsou neuvěřitelní, oni prostě běží určitou dobu, už mají teda ty první záznamy a na základě té zkušenosti vždycky to teda odstaví a vylepší tu aparaturu. Takže v tuto chvíli já teďka připravuji přednášku, že objevu za loňský rok, takže těch gravitačních objektů, které byly takhle už zjištěny, je už přes 10. Dokonce myslím, že jich 12 nebo tak nějak. A mezi nimi jsou zase teda úplně neuvěřitelné solo kapry. Jo? Takže tohle bude v několika týdnech už teda bude zveřejněno obecně. Ale prostě jedou a mají teda zatím teda tu tendenci, že to zlepšují. Výhoda je, že teďka už jsou 3, že prostě běží Virgo. Takže oni velice slušně už potom určují, odkud to přichází, že už teda to nejsou jenom takové ty dlouhé nudle, ale už je to prostě skutečně teda relativně malá oblast. A je tam něco naprosto nádherného, já jsem teďka si nestačil přečíst všechny detaily, ale jedou jako fretka teďka. Takže ta vyšší citlivost znamená teda více objevů, to je zcela jistý. Ještě nějaký dotaz? Tak začneme se zabudnit. Jak jste se zmínil o těch kilovách, to bylo neutronové hvězdy. Když se srazí, tak musí dojít k explozi, nebo můžou
splynout ve větší. Zatím ten jeden případ té kilonovy, která splynula, tak ten je takový, že splynula. Je tam zajímavý problém, protože oni ty neutronové hvězdy se dají z toho záznamu se dají daleko lépe studovat, než když jsou to černé díry, protože když černé díry splývají, tak to udělají strašně rychle. Tam ty gravitační vlny trvají jenom několik zlomků sekundy. Když to u té kilonovy to trvalo 100 sekund. Takže oni mají asi 3000 kmitů, že? Takže tím pádem mají daleko přesnější hodnoty a problém je v tom, že oni zjistili, kolik každá ta neutronová hvězda měla před tím splynutím. A teďka teda dohromady to dává zrovna tu hodnotu, která je tak na hraně mezi neutronovou hvězdou velice tlustou a černou dírou velice malou, že? Takže teďka nikdo neví pořádně, co z toho vlastně vzniklo. Jestli teda jako je to černá díra miniaturní, anebo teda jako neutronová hvězda velice tlustá. Vy jste říkal, že byla exploze, která vytvořila těžké prvky. Ano. Tam se dělí hrozné věci, že jo? Prostě tam skutečně probíhaly, nejenom to zlato, že jo? Tam prostě probíhaly věci, ale je o to prostě, protože oni našli spektra těch objektů, tak to tam vlastně vidí, tam jsou přímo spektrální čáry toho zlata. Pan doktor Bája. Já jenom malou poznámku tady té osmici těch úkolů pro mladé lidi. Nějak tam nemůžu najít oblast duchovního a duševního života mládeže. Existuje filozofie, empatie, charita a tak dále. Bez mozku to tam nemáš. Co? Když nemáš mozek, tak žádná empatie nebude a mozek je hmotná věc. To je Tomáš. Já myslím, že je to... Ale taky je potřeba to vyučovat, je potřeba ty lidi vychovávat, jo, vést je k tomu, i k, nejen k té vědě, ale i k těmto věcem, že? Já jsem, víte co, tam to poslední je ta osmička, jo, přes překážky ke hvězdám. Duchovní život je. Bez mozku nedovedu si představit. No. Teda. Může být i s mozkem, ale to, co chcete, patří do špatných rad, teda, že tamhle jsou špatný rady. Aha. Tak já bych tamhle nějakou věnoval. Děkuju. Oni jsou špatný, protože už... Pane inženýr, ještě doplnit tu otázku v těch pozorování, která teďka se jako... Jo. Díky detektoru LIGO a Virgo budou tam ty neutronové hvězdy, protože tam je mnohem větší množství informací a zdá se mně, že prostě z těch neutronových hvězd by se jako civilizace a věda mohla poučit a posunout. No zatím se neví, jak to bude relativně, protože samozřejmě, když splývají dvě černé díry, tak ta gravitační vlna je silnější a přijde z větší dálky. Neutronových hvězd je samozřejmě více než párů neutronových hvězd je daleko více než párů černých děr, ale zase to jde z menší dálky, takže teďka jde o to, co vyhraje. Zatím vyhrávají teda černé díry. Ano. Ano. Ne, má ještě někdo nějaký dotaz? Tak jestli už někdo, tak já bych se dovolila teda poslední dotaz. Vy jste, pane doktore, hovořil o tom, že byste si přál vidět ještě supernovu. Tak jestli máte nějaké zprávy o tom, jestli se nějaká chystá, jestli je v bezpečné vzdálenosti od nás, ale aspoň percentuálně, aby jsme ji dobře viděli. Jo. Takže že je v bezpečné vzdálenosti od nás, to je jisté. Kdyby byla v nebezpečné, tak už ji tady máme. Ale samozřejmě je to strašně divné, že tak byly supernovy dvě pořádné. Počátkem tisíciletí, to bylo 1006 nebo tak nějak. Jo, myslím 1006 a potom bylo něco ještě 1054. No, pak byla velká mezera, pak byly zase dvě, 1572, 1604 a teďka teda byla vlastně až teda ta na jižní polokouli, kde jsem nebyl zrovna, takže jsem to tam neviděl. Takže mně se líbilo, že o tom psala paní profesorka Trimblová, kterou možná někteří znáte podle jména nebo i osobně. Ona je velice vtipná a ona psala, že je taková pověst, že když se na Zemi objeví nějaký významný astronom, takže je odměněn tím, že za jeho života je supernova viditelná očima. Tak Tycho Brahe měl jednu, Kepler měl tu druhou, že? A teďka pořád se čeká na toho astronoma. Čeká na vás.
vám ji moc přejeme. Jo. Děkujeme za krásnou přednášku. Jo. Tak jo.